Jo, tak on se baví. Ano, 5 je tak nechá, Nahoru koukej. Kamera dozadu, koukej nahoru. Když se zeptají, co jsi pravdě, znáš ji? Jo, no. Tak si tam vypadá, že musí být, já nevím, jestli to tam prostě dneska bylo by to dobrý. Tady bude dneska čas, že? Můžete si tady hrát. Kolik mu je? Rozdělí 8. Tak staré, takže nesmí dál, ale je to teda... Já si pamatuju jako za svůj život jednoho koně, který takhle jako hodně nechtěl skákat na parku a byl já to říkám Jirku, říkám ty mám, tak se ho nechá jako více, ale Ten má chiropres, ale jestli je dobrý, ale hlavně to je tam když jsem byla úplně nadšená. aby se podíval. Jako feromony. Prostě jedeš do praví.